Snapu TDSM Shah. Já vás srdečně zdravím a vítám vás v kartovzletu. Kartovzletu na týden od 23. srpna. Ty jo, poslední týden léta. Vlastně se nedivím, že se ochlazuje, že už začínám pomalu cítit podzim. Tak, nevím proč. Dneska jsem si říkal, a vezmu si tady karty Andělů Hvězdného Avalonu. Nebo nevím proč. Nevím proč. Měl jsem je teď hodně dlouho odložený stranou, dlouho jsem měl seřazený jednoho vedle druhého. Teď už je knížka v korektuře, karty jsem zamíchal a můžu s nima opět vykládat. A říkal jsem si, jsem zvědavý, který z těch andělů přijde do výkladu teď poprvé. Mám dojem, že tenhle balíček karet je teď jako úplně vyleštěný, jako kdyby opravdu tím, že jsem s těma andělama strávil těch 30 dní. Takže ten balíček karet je úplně jako novej. Tak uvidíme. Tak uvidíme. Já si ho tady budu chvilinku míchat, koukám se tady u toho na kávu, kterou jsem si udělal. Krásně voní, mám na ní chuť už. Když řeknete vroucno potir DSM ša, jakože ten důraz se dá na vroucno, tak je to živý, spíš živý, než ten Avalon, který už odešel, ten víc přítomný. Ale odpovídá se na to druhou kvalitu, víc mrtvý, ten víc, který už je pryč, ten Avalon. Že vroucno potir DSM ša, a odpovídáme vroucno potyr DSA šám. Po případě jde to obrátit. Můžu vás pozdravit vroucno potyr DSA šám a odpovídá se vroucno potyr DSA šám. To je asi nápis na mince, kterou jsem vymyslel. A teď čekáme jenom, než mi napíšou z mincovny. Kámo, je radost. A psal jsem o té minci na svém webu. Je to v jménu jako Ahva. Protože Ahva je v Endraloni anděl. A já se říkáte, jak je to možný, když teda všichni anděle Hvězdného Avalonu jsou OVZAJD. Protože O je Oh my, Beza, Juanach, Ahvair, DSM, plus ša, tady a teď. Tak to byl takový úvod do jazykové struktury českého jazyka. A na řadu přichází kartička. Je meziáš. Nechte mě chvilinku přemýšlet. Zrovna je meziáš mě teď přivedl k zajímavé myšlence, protože podle pravidel jazyka Endraloni vlastně se andělé vyslovují jinak nebo se píší jinak. Jemeziáš vlastně v té výslovnosti zůstává stejný, ale jeho psaná forma vlastně v češtině se potom, nebo ne v češtině, latinkou se mění. Jemeziáš zastupuje laskavost. Jo,
lásku cítím, jakože jo, laskavost. Co se stane, když jsme dlouho laskaví? Stane se něco, když jsme dlouho laskaví? Stane se něco, když zůstaneme laskavými? Je laskavost i to, když někomu podrbeme hlavu v rámci rodiny, jakože jak se to takhle chytne ta hlava pod rameno, takhle se zadrbe. Je i to laskavý? Je i to laskavý, když prostě takhle někoho podrbeme po hlavě? Když ho vlastně jako kdyby utopíme ve vodě. Když se jdeme koupat a najednou jednoho stačíme pod vodu, ten se zakucká z toho. Je to laskavý? Je laskavý... Přemýšlím, co ještě. Válečky? Jsou laskavý válečky, když někomu dáte válečky? Mně přijde, že jo. Že samozřejmě je něco jiného, když ten cíl těch válečků, toho drbání, toho potopení pod vodou, je, když ten cíl je jako zlý, to je rozdíl, než když ten cíl je jako laskavý, nebo hodný, milý. Smysluplný. Protože karta konec konců říká, kritizuješ, hodnotíš a tak stále dokola. Možná jo. Možná to tak máš. Možná stále kritizuješ. I když potichu. Koukáš se po lidech a říkáš si... zablácený boty, jo, mohla se je vyčistit. Umatlaná kravata, ano, mohl se podívat, než šel do práce. Já nevím. Možná, že kritizujete a hodnotíte někoho ve svém zaměstnání, jo, jak s vámi jedná, jak s vámi mluví, a tak stále dokola. A možná nic neříkáte. Možná zůstáváte potichu a sledujete to. Jo, taky je to možný. Co když jste ale hlava rodiny a vidíte nějaké ty přešlapy, tak taky o nich nebudete mlčet, ne? O těch přešlapech. Asi něco řeknete k těm přešlapům. Možná, že trošku závisí na postavení, ve kterém jste. Jestli jste v postavení závislém, nebo jestli jste v postavení individuálním, jako nezávislém. Jo, že vlastně od toho se taky může odvíjet to, jestli si můžu něco dovolit říct, nebo nemůžu si dovolit říct. A tak je to hodně individuální v tom smyslu, že můžu cítit, že moje výlučná pozice mi k tomu dává jako příležitost a možnost a že to je někdy taky v pořádku. A protože se tím prověřují vztahy. To by člověk potom taky třeba nemohl nic říct. Na druhou stranu, není tohle alibi pro typ chování. No, musela jsem mlčet celý život, tak prostě taky si můžu říct, co chci. To není o tom říct, co chci. Protože Eje Meziáš vlastně říká, že kritizuješ, hodnotíš a tak stále dokola. Ale někdy ta kritika může být skutečně jako přesná. A může být nápomocná. A teď je to jenom o situaci, ve které jakoby je jakoby říct.
někdy energie situace, tedy i té situace, ve které jsme zapleteni my, a má matoucí energii. Vzpomeňte si třeba na, pokud jste někdy viděli, jak se to jmenuje. No, je to jedna taková velká talentová soutěž americká. Simon Cowell tam občas někomu řekne, můžeš teď odejít a odlíčit se a vrátit se nenalíčená. Někdy je to matoucí, to, co vidíme. Ta energie je matoucí a je potřeba udělat právě tohle zadrbání. Je potřeba potopit tu hlavu pod vodu. Je potřeba... A doplňte si sami, co je potřeba udělat. To jsou nějaké metafory, to, co tady jakoby říkám, jo? Protože o potopení hlavy mi nejde. Mně jde o to, co je za tou metaforou. Takže ty energie můžou být matoucí. A zdá se mi, že pak v těch matoucích energiích se jakoby přivykne na to, že se nemůže nic říct. Že se to nesluší. Že je i lepší tiše přecházet nějaký věci. Ale vlastně ten, kdo nějaký vhled má, by mohl ten vhled jakoby přinést do kruhu, aby se ty energie proměnily. Zvlášť, když třeba v tom kruhu jsou nějaké požadavky. Jo, nebo tam jsou, nebo hrajou roli nějaké požadavky. Dokážu si představit situaci třeba v Tesku. Já jsem v Tesku nikdy nepracoval, ale dokážu si představit situaci v Tesku, kdy je tam obrovský stres. Něco se má stihnout. Zaměstnanci už měli kolik přesčasů za sebou. Teď někdo byl nemocný. No a teď vedoucí tlačí vedení, jo, na nějaký výsledek, na nějaký čas. A teď vedoucí má nějaké svoje záležitosti nevyřešené. A je dost nervózní. Není to ten typ vedoucí, která by šla v uvozovkách pomoct holkám. A teď se to tam celé smuchla, vyeskaluje. A říkám si, mám teď třeba v pozici toho, kdo je závislý, tedy v pozici zaměstnance, možnost něco skritizovat, zhodnotit. Je to v mých jako možnostech, silách. A nebo by mi stačil teď pohled toho Eje Meziáša. Že za tím vším, co se právě teď děje, za tím, že teď mě šéfová zrovna teda sprdla úplně na jednu dobrou, je něco víc než její nálada. Protože v momentě, kdy stojíme ve výlučné pozici, ať už jako šéf, nebo prostě nějaký vedoucí, nebo nějaký boss, to je jedno, jo, v nějaký pozici někde, která je výlučná, tak spadá ta duchovní odpovědnost na bedra té osoby. A ta osoba je vyladěná, ať to vidíme jakkoliv, na ten celek. Ta vyladěnost bude buď harmonická nebo neharmonická podle toho, co všechno se v tom kolektivu děje. A v tom rozhodovacím procesu toho šéfa se bude odrážet právě všechno to, co se v té skupině děje. A on to bude cítit. A buď to bude cítit jako energii velmi štěkavou a hádavou, a nebude tomu rozumět, a nebo to bude cítit jako velmi jemnou, uspávací energii a bude to třeba chtít rozkřísnout. Ale on bude mít ten jakoby vhled, co je třeba udělat a jaké jsou priority.
A já jako ten v závislém postavení mám vždycky možnost volby. Volby zůstat nebo volby odejít. Já volím sám za sebe, jestli chci zůstat nebo odejít, jestli to chci dělat nebo nechci dělat, jestli se to můžu ještě na to učit, nebo jestli mi to ještě dává dostatek peněz, nebo jestli už to je zkrátka proti mně, jestli se to celý vlastně obrátilo proti mně. To je moje právo, který vychází z toho, jak vnitřně hodnotím celou svoji situaci. Neustále dokola. Jak vlastně říká Ejemeziáš. Potřeboval bys pokaždé, když si mimo svůj střed, prohlubovat svůj mír. To je vlastně jako jediný úkol, který od toho Ejemeziáše dostáváme. Potřeboval bys pokaždé, když si mimo svůj střed, prohlubovat svůj mír. Otázka je, uvědomujete si, jak dlouhá cesta k vnitřnímu míru vede? Nebo kolik cestiček byste měli mít připravených pro to, abyste se spojili se svým vnitřním mírem velmi rychle, pevně, aby vám to vydrželo? O tom je vlastně celý Endralon. Je vlastně cestou 59 andělů, kteří vás vedou do nitra, do míru a vytváří se x a x cest. Aby tam to spojení s tím nitrem a s tím mírem bylo. Ono tady na kartě se píše: zastav se, otoč se kolem své osy, ruce spoj na srdce, na srdci a procit klid a mír, když se to stane. Spoj se s vyšším vědomím. Tohle, když řeknu Maruně z Teska, no tak ta vyskočí a řekne, tak to nikdy nepracoval v Tesku, si nedokáže představit, jak to tady chodí. Dokážu si to představit, jak to tam chodí. Pracoval jsem na různých pozicích ve svém životě. Nejenom jako věštec. Pracoval jsem v továrně, vstával jsem v 3:30 ráno. Takže si dokážu představit, jak stresující situace nastávají v práci. A Ejemeziáš jenom ukazuje na to, jak je důležité vytvářet cesty ke spojení s vnitřním mírem, proto abychom dokázali zvládnout velmi složité situace, které potkáváme. A elegantně. A řekněme to takhle. Ne, že se u toho budeme potit. Ne, že se vrátíme domů vyřízený a budeme z toho úplně na nervy. Ještě to budeme sdílet se všema ostatníma. A že vlastně benefit toho Ejemeziáše je, že nám dovolí vrátit se domů a už tu věc neřešit. Protože jsme ji elegantně vyřešili v práci a není potřeba tu práci nosit domů. Ejemeziáš pro ten nadcházející týden vlastně poukazuje na to, jak je důležité všímat si svých vlastních výhonků té kritiky. Že to je ještě další jako věc, která podporuje všechno to, co se děje. Že má vlastní kritika, mé vlastní úhly pohledu situaci přihušťují. Já potřebuju cítit, vnímat, vědět, že to, co je, je v pořádku, v naprostém pořádku, bez výjimky, že to, co je, je tak, jak má být a já to přijímám. Tenhle stav je důležité si nést ve svém srdci. Lejajem te, Endraloni.
Možná takhle budu prošpikovávat postupně. Kartovzlety. Endraloni a za chvíli tady budeme spolu mluvit endralonštinou všichni. Ve svém srdci. No jo. Spoj se s vyšším vědomím. Třeba můžu teď sdílet, mě překvapilo, že večer, když jsem šel spát, jsem se spojil se svým vyšším vědomím úplně jinak, než doposud to, jako než doposud. Vlastně než doposud, ano. Ještě do včerejška jsem si myslel, že mám nějaký svůj zajetý postup, jak se s ním spojit. A teď mě překvapilo, jak se to jenom děje. Možná za to může to, že jsem teď strávil těch 30 dní v hodně silných jako duchovních energiích těch andělů. Možná, že teď ten kanál nahoru mám úplně vyleštěný, asi jako jsou vyleštěný ty karty, já nevím. Ale pravda je, že spojit se s vyšším vědomím přináší určitou úlevu, protože nemusím všechno vymyslet sám. Nemusím. Eje Meziáš. Už jenom to jméno anděla je vlastně nějakým způsobem léčivé. Eje Meziáš. Eje Meziáš. Eje Meziáš. Eje Meziáš. Když jsem říkával v online semináři Rok s anděli 2 Vosakat Majh Avalonša, říkával jsem vlastně svolávám všechny síly hvězdného Avalonu. Mohl bych vlastně říct Vosakat Majh Eje Meziáš Ša, svolávám síly Eje Meziáše, aby mi přišli na pomoc v situaci tady a teď. Jo? Takže můžu se s ním spojit pomocí těch barev. Žlutá, oranžová, zelená. Já píšu v Andělech hvězdného Avalonu, v tom Endralonu, že projevy těch andělů jsou různé, co se týká těch barev, ale oni mají pak svoji příslušnou barvu toho paprsku. A mají také svůj symbol, který si můžu malovat do dlaní. Můžu si ho malovat do dlaní proto, abych pročistil čakry dlaní. Můžu si je pročistit, můžu se vlastně jakoby rozpečetit pro toho anděla. Můžu si naklást symbol do aury. Můžu si taky požádat Eje Meziáše o to, aby mě zasvětil. Endralon je vlastně kniha zasvěcení. Vy, teď a tady, Eje Meziáš. Eje Meziáš, Eje Meziáš, Eje Meziáš. Opakujte si to. Ten moment, kdy se budete cítit mimo svůj střed. Eje Meziáš. Eje Meziáš přišel na svět v pořadí jako 20. Je důležitý pro všechny zrozence 20. Kvality 20. spíš takhle. 20. hodiny, 20. dne, 20. týdne. Ale pro ty, kteří právě dovršili věk 20. Jo, všechno, co je spojeno s těmi 20. Tak. Teď už je to všechno. Tak, já chodím anděle veznávám do krabičky. Kafe mi pomalu vystudl. Ani jsem si necrsnul. Tak to udělám teď. Ne, ještě je teplý. To se divím, je tu zima jak psírně.
ještě čekám, co mi přijde. Je to všechno. Tak se budu těšit příští týden. A pokud někdo z vás má u mě v dárečkování výklad, nebojte. Mám to tady na mysli. Tak se mějte krásně. Budoucno poter, daje sám šát.